Jsou místa, která si nás získají hned na poprvé. Často nevíme ani proč. Přesto cítíme zvláštní dotyk, závan tajemství, někdy i osudové přitažlivosti. Genius loci. Odejít z těchto míst je velmi těžké. Někde uvnitř nás svírá touha návratů. Z nich si skládáme mozaiku nepatrného zlomku času. Mezi taková místa patří Králicko. Naprosto ojedinělou zajímavostí této lokality je Králická pevnostní oblast KPO. Její výstavba v letech 1935 až 1938 byla součástí budování systému opevnění Československé republiky. Jedinečnost spočívá v dochování takřka všech typů objektů, které byly při realizaci projektu využity. Příčinou rozhodnutí vybudovat mohutné obranné opevnění byla složitá politická situace ve vztahu s Německem, která se stále vyostřovala. Tehdejší ředitelství opevňovacích prací, které projekt řídilo, muselo vzít v úvahu materiální možnosti státu, lidský potenciál, geografickou polohu a nevýhodný tvar státního území při vytváření obranného systému pro případ napadení nepřítelem. Na jaře roku 1935 byla ustavena Rada pro opevňování, jejímž předsedou se stal náčelník hlavního štábu Československé armády generál Ludvík Krejčí a již zmíněné ředitelství, do jehož čela byl jmenován brigádní generál Karel Husárek. Postupně vznikly tři plány na výstavbu opevnění, z nichž poslední, takzvaný Husárkův, v roce 1937, byl definitivní a určil koncepci jeho výstavby. Výstavba těžkého opevnění byla v oblasti Králík zahájena v roce 1936. V tomto roce souběžně s budováním těžkého opevnění začíná i budování lehkého. Původní jednoduché pevnůstky vzor 36 byly o rok později nahrazeny dokonalejšími objekty vzor 37. Pro tento typ objektů se vžil zlidovělý název Řopík. Výstavba těžkého i lehkého opevnění byla průběžně doplňována protitankovými a protipěchotními překážkami a pevnostními spojovacími sítěmi. Byly budovány potřebné komunikace a kasárna pro pevnostní jednotky. Podél hranic i ve vnitrozemí se podařilo během 3 let vybudovat na 870 objektů lehkého opevnění vzor 36, a více než 9600 objektů vzor 37, 226 samostatných pěchotních srubů, 2 samostatné dělostřelecké pozorovatelny a v rámci dělostřeleckých tvrzí dalších 35 objektů, 18 pěchotních, 5 vchodových a 6 dělostřeleckých srubů, 5 objektů pro otočné a výsuvné dělové věže a 1 dělostřeleckou pozorovatelnu. Byla dokončena stavba 5 podzemních komplexních chodeb a sálů, dalších 5 podzemních komplexů zůstalo rozestavěno. Zprávy o výstavbě opevnění ovlivnily společně s dalšími faktory politický tlak Německa na Československo. Píše se rok 1938. V květnu vyhlašuje vláda částečnou mobilizaci. V Králíkách 20. až 24. 5.
pohraničních oblastech vzrůstá napětí. Množí se provokace proti českému obyvatelstvu. Sudečtí Němci začínají klást požadavky, které vláda odmítá akceptovat. Hitlerova slova jsou ale jasná. Vždyť v Československu je také 3,5 milionu Němců. Všemohoucí je nestvořil k tomu, aby byli utlačováni od Čechů. Hitlerův projev předznamenal častější výpady sudetoněmeckých aktivistů proti republice. Celé pohraničí se zmítá v konfliktech. Jsou první mrtví. V Goebbelsově deníku s datem 13. září čteme: Sudečtí Němci ženou revoluci dopředu. Všude obrovské demonstrace, nástupy, částečný výjimečný stav. Věci se tedy vyvíjejí tak, jak jsme si přáli. Vláda neváhá. V 8 okresech je vyhlášeno stanné právo. Na 40 tisíc vojáků posílilo jednotky Stráže obrany státu. Útoky sudeckých Němců jsou nakonec potlačeny. Do 15. září je ve všech pohraničních oblastech obnoven pořádek. Je to však klid před bouří. Zrádný postoj Anglie a Francie vykonal své. Prezident Beneš a vláda nakonec ustoupili. Sudety budou vydány Němcům. Odpoledne 21. září 1938 se ozve z rádia Hlas herce Zdeňka Štěpánka. Vláda zná dobře a hluboce sdílí city národa, jeho vzrušení a pohnutí. Je pevně přesvědčena, že s pomocí všech branných i mravních sil lidu nově zocelí československý stát, zosobňující i dále odkaz slavné národní minulosti. Bude spolu s celým národem tím jednomyslně hájit i svobody i samostatnosti naší drahé ke všem plně spravedlivé domoviny v novém rámci, posíleném ve své odolnosti láskou všech svých příslušníků. Pro další jednání zůstáváme všichni v pevném střehu a dbalé ostražitosti, stále odhodlání a pohotoví v případě nezbytnosti k vrcholnému nasazení životů a statků za náš národ a stát. Nedali jsme a nedáme zahynout i nám, ni budoucím. 23. září je nařízena všeobecná mobilizace. Zvedá národní euforii. Odhodlání bránit republiku za každou cenu. Nenechal jsem již žádných pochybností o tom, že německá trpělivost je u konce. Tam je pan Beneš a tu jsem já, zuří Hitler 26. září v berlínském Sportpalastu. Mnichov 29. září 1938, 12 hodin 45 minut. Definitivně končí jakékoliv snahy o smír. Šance Československa uchránit pohraničí jsou zmařeny. Postoje Anglie a Francie se záhy Evropě vymstí. Německo získalo území o rozloze 28 345 km čtverečních. Zábor pohraničí, včetně vyklizení opevnění, byl rozdělen do 5 pásem. Do 5. pásma patřilo i Králicko. 14. října prohlásil Adolf Hitler hranice s Československem za definitivní. Češi mohou být rádi, dodal cynicky, že nedošlo k masakrování. Ale jaké to byly hranice? Československé opevnění bylo předáno Němcům bez jediného výstřelu a odporu. Doba nového temna začala. Máme to sem. Jo. Tak to dáme. Ozel. Sem. Ať ve Francii zrada lhavá, vyzvání čelně ze všech věží, že kde se vůle zanechává, tam o poslední vůli běží. Zde u nás však v té žájící,
hladovce studů, tvrdých chvění. Mlčení slyšíš v duších znící, uražení a ponížení. Současná králická pevnostní oblast představovala pro obranu státu strategicky nejdůležitější části opevnění. Roviny kolem Králíka dobře přístupná údolí Mladkova a Českých Petrovic dávaly šanci nepříteli k provedení útočné operace v širokém rozložení. Předpokládaný postup na Červenou vodu a dále pak na Olomouc nebo Svitavy by se obešel bez větších potíží a překážek. Navíc bylo území státu v tomto místě nejužší a v případě masivního útoku nepřítele hrozilo přetnutí republiky ve směru sever-jih. Tomu se muselo zabránit. Vlastnímu zahájení výstavby opevnění předcházel průzkum terénu, který se uskutečnil v roce 1934 za účasti náčelníka hlavního štábu Československé armády generála Ludvíka Krejčího. Při práci na projektech byla vysoce ceněna pomoc francouzských poradců. Stavební firmy vybudovaly 650 těžkých objektů z 57 požadovaných, včetně kompletního podzemí, a 3 dělostřelecké tvrze – Hůrka, Adam, Bouda. Obranný systém byl doplněn o 185 objektů lehkého opevnění vzor 37, kasárna pro pevnostní jednotky v Červené vodě, Těchoníně a Klášterci nad Orlicí, pevnostní silnice pro tvrze Boudu a Adam, kilometry kabelové sítě, překážek proti tankům a pěchotě. Dodnes je udivující, že v tak krátkém čase v tvrdých klimatických podmínkách bylo možné vybudovat tuto část opevnění v tak mimořádné kvalitě. Králický úsek opevnění začíná na koutě Malíník nad Dolní Moravou. Sestupuje do údolí, přechází řeku Moravu, prochází přes Červený potok, stoupá na vrch Výšina na severním okraji Králík, obchází Králíky ze západu. Dále se táhne směrem na Boříkovice, odkud stoupá po úbočí Boudy. Zde se lomí a po hřebenu pokračuje až na Vysoký kámen. Odtud sestupuje do údolí Klichkovu, přechází Tichou Orlici a táhne se přes Mladkov, odkud stoupá na vrch Adam. Tady původně králický úsek překračoval divokou Orlici a přes značně neprostupné žamberské lesy pokračoval na Panské pole. Odtud vedl po hřebenu Orlických hor přes Anenský vrch, aby skončil na vrcholu Komářího vrchu. Délka úseku měřila 35 kilometrů. Kramářova chata na suchém vrchu s rozhlednou vysokou 30 metrů, kterou mimo jiné navštívil i prezident Beneš 27. srpna 1937, by v případě konfliktu sloužila jako vojenská pozorovatelna.
procházíme prostorem, který byl určen jako hlavní filtrovna tvrze. Je to tento sál, kde byly umístěny baterie protidýmových a protiplynových filtrů. Veškerý vzduch byl nasáván centrálně na vchodovém objektu a pomocí vzduchotechniky byl rozváděn do celého podzemí. Díky tomuto systému tvrz mohla být natlakována na mírný přetlak tak, aby veškeré povýstřové splodiny byly vyfouknuty netěsnostmi ven. Vcházíme do prostoru překladiště u hlavních muničních skladů. Za mnou je 40 metrů dlouhý sál, který sloužil ke skladování dělostřelecké munice pro dělovou otočnou výsunovou věž. V sále bylo uskladněno 6000 dělostřeleckých granátů ráže 100 mm. Podle francouzského vzoru jsme převzali na československých tvrzích takzvané třífázové skladování munice. Znamená to, že polovina dotace munice byla uložena zde v hlavním muničním skladu, dvě třetiny z druhé poloviny byly uloženy v druhém muničním skladu a zbytek munice byl uložen přímo v daném bojovém objektu. Tady jsme ve výtahové šachtě, která vede nahoru na dělovou otočnou výsunovou věž. Byla to hlavní zbraň tvrze. Dělová výsunová věž měla mít ve výzbroji dvě houfnice vzor 38 ráže 100 mm, dostřel téměř 12 km. Věž se mohla vysunout 80 cm, otočit se kolem dokola o 360 stupňů. Díky těmto svým parametrům se stávala tato zbraň nejúčinnější tvrzovou zbraní, jelikož dosáhla nebo mohla ovládat území o rozloze téměř 450 km čtverečních. Právě jsme vešli do prostor válečných kasáren, kde mělo být ubytováno 316 vojáků posádky dělostřelecké tvrze Bouda. Tento kasárenský sál jsme využili jako zbudovat místo piety pro mrtvé, které byly zavražděni nebo zabity při bojůvkách v letech 38 až 39. Teď se nacházíme v prostoru před nákladovou rampou, před muničními sklady. Jsou to celkem 4 sály různých velikostí, z čehož 2 měly sloužit jako hlavní sklady dělostřelecké munice a v každém mělo být uloženo 6000 dělostřeleckých granátů pro zásobení dělostřeleckou municí 2 dělostřeleckých objektů na tvrzi Hůrka. V důsledku podepsání zrádné Míchovské dohody koncem září roku 1938 museli tvrz Hůrku 10. října roku 1938 předat do rukou německého Wehrmachtu. Dá se říct, že Němci téměř okamžitě před objekty přitáhli své dělostřelecké zbraně a objekty podrobovali zkouškám odstřelování. Poprvé v historii zde Němci také vyzkoušeli speciální podkaliberní střelu zvanou Rechling. Německé armádě ale Hůrka nesloužila jenom jako cvičný terč pro dělostřelce. Sloužila také jako podzemní továrna. V roce 1944 německá armáda do podzemí tvrze instalovala různé výrobní linky, kde se vyráběly různé součásti leteckých motorů. Tak tady 5. prosince 1938 poobědval Adolf Hitler a pozdravil z okna nadšené občany. Přijel na prohlídku opevnění a měl se zúčastnit i některých testovacích zkoušek. Již několik let pořádají dobrovolníci z řad vojensko-historických klubů s městem Králíky a armádou vzpomínkovou akci nazvanou Cihelna.
Zpočátku měla přiblížit dobu mobilizace československé branné moci v roce 1938. Postupně se však rozrostla o další tematické náměty z historie druhé světové války. V současné době si získává stále více nadšenců nejen z řad odborníků, ale i laické veřejnosti. V pěchotním srubu KS-14 u Cihelny je dnes muzeum československého opevnění. Část expozice připomíná tragédii, která se tu odehrála 3. října 1938. Ten den bylo ukončeno vyklizení srubu. Všichni vojáci opustili objekt až na jednoho. Pojď, Arnošte, jdeme. Už to sem. Jo. Máš cigáro, prosím tě. Drazí kamarádi, poddůstojníci, vojáci. Odpusťte, že se s vámi loučím takovýmto způsobem, ale nemohu jinak. Konal jsem službu pro vlast podle svého nejlepšího svědomí. Na srub jsme napsali vytrváme. Já vytrvám na svém místě do poslední chvíle, až do rozkazu opusťte území. Pak teprve vás opustím s přesvědčením, že nemohu již více pro vlast vykonati. Ublížil-li jsem snad někomu, byl jsem přesvědčený toho, že jednám správně. Přesto však prosím, odpusťte mi. Buďte s Bohem. Četas Hrad Arnošt. Arnošt. Kluci, jdeme. Arnošt. K dopisu kamarádům přiložil ještě dopisy mamince a štábnímu kapitánovi. Byl pohřben 10. října 1938 ve svém rodišti v Praze, Bohnicích. V říjnu 1994 mu pak byla odhalena na objektu KS-14 u Cihelny pamětní deska. Ke konci 90. let se Hradův příběh opět dostává do povědomí veřejnosti. Pevnost, sloužící jako muzeum, je v trvalé péči dobrovolníků z vojensko-historického klubu Erika Brno. Stačilo málo a KPO by zůstala veřejnosti navždy utajena. Sruby byly v 50. letech devastovány, kovošrot vytrhal a odvezl, co se mu hodilo. Armáda dokonce uvažovala o možnosti zřídit na dělostřelecké tvrzi Bouda muniční skladiště, později i chráněné pracoviště v podzemí tvrze. Ani jeden z plánů naštěstí nevyšel. Po roce 1989 přichází skupina nadšenců s cílem rekonstruovat opevnění, učinit z KPO důstojný symbol odhodlání z let 1935 až 1938. Objekty jsou postupně renovovány a práce stále pokračují. Postupně jsou zřízena muzea československého opevnění na dělostřelecké tvrzi Bouda, pěchotních srubech KS-14 u Cihelny, KS-31 u Besídky, KS-32 na Růžku,
KS5 u potoka, KS8 u nádraží a na dělostřelecké tvrzi Hůrka. Historii opevnění doplňují také exponáty ve Vojenském muzeu v Králíkách. Králická pevnostní oblast výrazně ovlivňuje ráz krajiny a přispívá ke stále větší návštěvnosti mikroregionu. Ale ještě je i jiné Králicko. Te Deum laudamus, Te Dominum confitemur, Te Eternum Patrem omnis terra veneratur. Tebe, Bože, chválíme, Tebe, Pane, velebíme, Tebe, Otce věčného, stvory celé země ctíme. Ex libris nepočítaných kroků zbloudilých dílek. Čas náš vezdejší tajíme v rounu oveček. Stařenky čtou si osud z bibelotu dlaní. Hledáme brod pro návrat. Pevný bod. Tak tu zůstat, jet starým žebříňákem, vlakem na konečnou, jít za horizont, s pramenem nabrat i kus hory, z těch střípků cest stavět vory na další pouť, pořád si dokazovat, že jsme plout.